Já vás vítám, tady je Rajneesh. Vítám vás u měsíčního siderického výkladu. A teď se podíváme na to, když kliknete na odkaz v popisku tohoto videa, jak zjistíte, kde vám stojí měsíc ve vašem siderickém zvěrokruhu. A tady už vidíte, že jsem na stránkách Athena Chimenty, což je můj online spolupracovník, řekněme, konzultujeme spolu nějaké věci. A na stránkách se přesunete sem níže, kde najdete Sidereal Chart Calculator. Tam si kliknete na zobrazit víc. Chvilinku si počkáte a objevíte se tady. Možná bych vám mohl dát ještě pod ten odkaz přímo vlastně odkaz na tenhle ten kalkulátor. Nicméně tady už si zadáte svoje jméno, já tady napíšu teď třeba Lukáš mi chodí a dáme mu třeba rok 1985, že se narodil v březnu 15. a napíšeme, že nevíme přesně ten čas narození, to tady zaškrtneme, jinak bychom tady vyplnili hodinu, minutu, vteřinu. Dáme tadyhle greenický nebo možná dáme, ale víte co, zkusíme Semily třeba. co já jsem, Semily. A nebo ne, Praha je taková, že Praha. Čekejte, on to tam vyskočilo, asi to bude Prák Čekia. Tak. A dáme Generate Chart. Tohle je důležitý, na to kliknem. A tady se nám vygeneruje zvěrokruh. A pokud chcete vědět, jaký pořad máte shlédnout v tomto případě, tak vidíte tady to znamení, což je znamení měsíce. A v tomto siderickém inekválním zvěrokruhu stojí ve Střelci. Takže se budete, nebo Lukáš by se díval na měsíční siderický výklad ve Střelci. A když se vrátím k siderickým kompasům, které jste zvyklí sledovat, tak pak byste se řídili sluncem. A v jakém znamení je. Ano, že takhle jednoduše si můžete zjistit, jak na tom jste, proto vám dávám ten odkaz, no a teď už si užijte svůj výklad. Srdečně zdravím všechny ty, kteří mají lunu ve štíru v inekválním siderickém zvěrokruhu. Srdečně vás vítám a stejně jako ostatním bych vám rád sdělil, že po shlédnutí tohoto videa si můžete pustit ještě z této série to video, které náleží vašemu slunečnímu znamení. Tedy pokud jste se dívali na siderický kompas, tak už víte. Teď se zaměříme na to hlavní téma pro měsíc prosinec 2017, leden 2018. Jako centrální karta, která představuje iluzornost měsíce, máte Afohiela, který hovoří o integraci, o zasvěcení, o telepatii. Afohiel má za obvyklých okolností sílu syntetizovat energie, sjednocovat je a má sílu proniknout do mnohovrstevnaté mysli. Ale zdá se, že je tu jakási iluzornost v této záležitosti, protože tam nevzniká odvaha pro nové počátky ve vašem životě. Po straně máme Alofáše, který je o destrukci a rozpadání. Zdá se, že v těch dvou měsících budete procházet takovou vnitřní destrukcí, kde byste si měli rozpomenout vlastně na všechny své duchovní zkušenosti
a měli byste se konfrontovat se svou vlastní smrtelností ve vztahu, když to řeknu jednoduše, k egu. Na druhou stranu pod Afohielem máme Badachiela, který je moudrým rádcem zemřelých, takže sem mohou také spadat zážitky se smrtí a mohou sem spadat také promluvy mrtvých, které vy můžete vnímat, cítit. Ale spíš než si z nich brát to, co je těžké a destruktivní, byste si z nich měli brát nějaké porozumění tomu, proč k vám tyto bytosti promlouvají, co se snaží ve vás, řekněme, osvobodit, abyste mohli vystoupit z té porážky. A klíčem tady k tomu vystoupení z té porážky je Vafahiel, který je o skromnosti a úsilí, o vytrvalosti. Tedy odvaha, která tu má vzklíčit, je odvaha čelit životu tak nějak v klidu, že nové začátky nemusí být velkolepé. Kaziel, který je nad Afohielem, je o připuštění nějakého odporu, který mám k lidem, k situacím, ke světu, protože když ho připustím, tak se mi může podařit vystoupit z toho, co mi už nevyhovuje. Zároveň mi tady chodí, že u některých z vás může dojít k vystoupení z duchovní cesty, kterou jste šli, nebo z cesty poznání, kterou jste šli. Tato trojice karet může reprezentovat jakýsi předěl ve vašem životě ve smyslu to, co mi už neslouží, nechávám za sebou a přijímám svoji duchovní zralost, už jsem dospěl a nepotřebuji některé věci jako berličky. Cítím, že ty berličky tu odchází do minulosti. Je to docela dost silné, když se na to ladím. A zajímavé ještě je spojení Fahiela a Badachiela, kde by se dalo říct, že v tom hrají roli mužské energie těch, kteří odešli. Ale ten smysl toho, proč se to děje, je, že jednak se máte vzdát svých iluzí, vzdát se svých starých vzorů, máte konat a opustit nějakou situaci proto, aby se ve vašem životě nastolil mír, který je spíš spojený s tím, že si v životě hraju, že děkuju za dobro, které se mi naskytá nebo které dostávám a že se začínám dívat sám sebe spíš než na poraženého jako na toho, kdo vyhrál. Že vlastně to, co zanechávám za sebou, mi dává možnost vstoupit do nových dveří. U některých z vás tady je to, že mohou propadat osamělosti nebo strachům, ale nic jiného se s tím nemá dělat, než to vlastně celé odevzdat. Nevím proč, vnímám tady energii koně, energii tohoto zvířete, které má schopnost léčit, čistit čakry a už třeba jenom tím, že jste v jeho přítomnosti. I tady vnímám jednorožčí energii. A pak je tady velké ticho a velké prázdno, které se tady otevírá. Ptám se sám sebe, jestli je tu něco chytákem pro vás.
chytákem by snad mohl být popření toho, co bylo dřív, ve smyslu schazuj to ze stolu, a že spíš by to mohlo být něco na způsob shledávám už nepotřebným, aby toto šlo dál mým životem, aniž bych snižoval hodnotu toho, v co jsem věřil, v co jsem dělal. Bylo to pro můj vývoj důležité a tím se vyvážu vlastně z toho rozpadání a z té destrukce a integruji svoje zkušenosti do toho, co žiju tady a teď. Ten aphogeum má navodit harmonii v duchovních proudech. Ne rozkol, ne popření, ne chaos. Když se ladím na Aridliela, tak v něm cítím vykoupení ve smyslu vzestupu. Může u vás docházet k takovému duchovnímu povznesení, řekněme, se kterým přijde tichá moudrost, kterou sem zahrnuje ten Kaziel. Možná proto tady cítím to prázdno, ve smyslu, že se ho není potřeba bát, že obvykle čekáme, že v období, já nevím, Vánoc, Nového roku musí přijít nějaký velký předěl, něco odevzdám té minulosti, ale zdá se, že já si v sobě můžu tvořit prostor pro ticho, pro plamen vědomí, pro vědomí bytí, lásky. A to stačí. Že oproti jiným znamením tu nemáte nějaké velké úkoly ke zpracování. Že to čistě cítím jako prostor k tomu, abych jenom byl. Vlastně ten Vafahiel, kterého máme tady, poukazuje na to, že je potřeba přestat žít v jakýchsi extrémech a postupovat uzemněný a být jednoduchý, dýchat a uvádět se do středové polohy. A to je vlastně celé. Tím se postupně dostanu k novému začátku, který bude mít kvalitu vůně, která prostoupí do vašeho života. Tak jo, já myslím, že tohle je krásný vhled. No a budu se těšit na vás v únoru. Mějte se krásně.